Vítám vás u dalšího dílu pořadu Otevři si Plzeň. Dnes začneme představením unikátního projektu Camera Machine. V něm se pojí hned několik uměleckých odvětví. Večer s podtitulem Krása nelítostných časů připravuje do prostoru DEPA 2015 Plzeňská filharmonie a společnost Plzeň 2015. Dílo skladatele a dirigenta Romana Z. Nováka je ojedinělé kompozicí sóla, orchestru, tance, recitace a audiovizuálního umění. Takovým stěžením projektem pro Plzeň 2015 Plzeňská filharmonie připravila představení s názvem Camera Machine a neb krása nelítostných časů. Je to představení skladatele Romana Zdeňka Nováka. Hlavní myšlenka je člověk a technika a vývoj technologie vlastně. Ten pracovní název původní byl vlastně Camera Machine, ale ten se vlastně uchoval až doteď. Já jsem tomu předal jenom ten podtitul vlastně Krása nelítostných časů. Jde vlastně o vývoj techniky, momentálních stav médií a tak dále v dnešním moderním světě. Autor pro projekt využil kompoziční techniky 20. a 21. století. A to nejen v hudbě, ale i v práci s lidským hlasem a recitací. Aby se všechny složky správně spojily, čekalo na celý tým náročné zkoušení. Ze začátku to bylo trošku těžší, teď už po pár zkouškách jsme si trošku zvykli, musíme dávat hodně pozor a hodně si počítat, protože hudba je to rytmická a nesmíme se ztratit. Kvůli velké náročnosti projektu, při kterém se představí asi 70 umělců, se celý večer odehraje pouze jednou, a to 25. dubna od 20 hodin v prostoru DEPA 2015. Na webovém portálu Everfund můžete do 24. dubna podpořit projekt nazvaný Staré pověsti české Jiřího Trnky digitálně. Jeho cílem je vybrat 50 000 korun na obnovení animovaného filmu Jiřího Trnky, natočeného v roce 1952 podle stejnojmenné knihy Alojze Jiráska. Sfilmované Staré pověsti české jsou základním dílem české loutkové školy a patří do Zlatého fondu animovaných filmů. Dílo si ale lidé v současné době nemohou prohlédnout, i přestože je o něj na zahraničních přehlídkách velký zájem. Digitální restaurování filmu, na které je potřeba 2 miliony a 100 tisíc korun, tak uchová skvost pro další generace a znovu připomene slavného plzeňského rodáka Jiřího Trnku. Za finanční podporu projektu na vás čekají zajímavé odměny. Už za 100 korun získáte DVD s restaurovaným filmem a poděkováním. Na závěr dnešního dílu pořadu Otevři si Plzeň pro vás mám pozvánku na divadelní představení Sám mezi lidmi. Inscenace, která vznikla jako výstup z dramatické dílny pořádané Plzní 2015, má svoji první reprízu v neděli 19. dubna od 19 hodin v Kulturním domě Peklo.